I've been chasing flesh and bones to feel something. I've been wasted, not giving a damn what I've been taking. Keep cool, I got this. You're looking at me that way, got me hopeless. One night could never be enough until I'm. No tak zdar, my teďka jdeme na další spoty. Budeme chodit asi různě tady po městě a na každé spotě se na chvíli zastavíme. Jsem tu s Michaelem a právě mě zajelo auto. Jsem tu s Michaelem. Jo. A teďka jdeme právě na náměstí. Jsme tady na našem spotě. Je to spíš pro parkouristy, ale i pro freerunneristy, anebo pro, jak se to říká, počkej. Trekking ne, pro trekking to není. Tak ne, ale jo, trochu jo, i tady je blbá tráva, ale. Takže jdem začít skákat. Where should we run to? We got the road in our hands and we're ready to play. They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay, I got the keys to the universe, so stay with me, cause I got the keys, babe. Má každou ponožku jinou, to je pohoda teda. Jednu takovou no reklam, jo. Jdeme trošku níž známka, tady je lepší tráva, tady u stromu. Nevím, jaký je vysoký, bojím se ho, aby mě nezbil. Takže my jdeme už na zámek. Tady máte toho fišáka, jo. On je teďka jako, on je volný, jo. On je na volné noze, on není zadaný, takže pohoda, jo. Takže holky, můžete si ho klidně jako nějakou objednat, já vám dám pak. Protože proč vlastně končíme? On nám nechce odpovědět. Tady ten nesadaný pán nám nechce odpovědět. Pověz nám, proč končíme? Protože smítíš. A tak to je dobrý důvod. Ne, končíme protože už je moc málo hodin a oba dva jsme dneska vyčerpaní. Akorát to máme všechno natočený, takže škoda, no. Jsme začali natáčet. No, to je zase pravda, no. Takže asi další den natočíme něco. Nejspíš to bude... Co to bude? Zaranujem si, my si zaranujeme. Jo, a ještě něco jako kdyby. Jdeme jaký trekking na trampolíně? Trekking, jo, na trampošce. Půjdeme na trampošku tady k Majkovi, nezadanýmu. On tam vezme nějakou holku a skočí s ním beko. Layout gainer. A on ju tak obejme a pak s ním skočí layout gainer a to bude mega těžký, protože si vybereme stejně nějakou tlustou. Ale ještě ty seš hned druhý na řadě. Tak to je, ten byl dobrý. No tak prostě my končíme a zítra asi čau.